Ahoj, vítám vás u svého dalšího unboxing videa, ve kterém se podíváme na tady tento produkt, který je velice zajímavý hlavně tím, že podobné produkty na mém kanále asi moc často nenajdete. Jedná se o hodinky s Androidem a je to model Moto 360, jak můžete vidět už v nadpisu videa nebo přímo tady podle krabičky. Každopádně, proč jsem se rozhodl tady tento unboxing udělat? Řekl jsem si, tak když už jsem si koupil něco takového, tak proč vám to i neukázat? A proto doufám, že se na tady toto video podíváte, samozřejmě ho odhodíte i lajkem, pokud se vám bude líbit, ale už dopředu se můžu omluvit, že teďka nevím úplně přesně, jestli bude Moto, nebo spíše tato krabička teďka na středu obrazovky a podobně, protože to natáčím i svým novým mobilem a tím je samozřejmě nic jiného než Xiaomi Mi 4, která má samozřejmě super foťák, super kameru a všechno, ale ještě s ní nemůžu úplně parádně. Každopádně, v tuto chvíli už se pustíme do samotného unboxingu. Hodinky mi přišly v takové krásné kulaté krabičce, nebo spíše zakoupil jsem si v téhle krásné kulaté krabičce. Dostupnost tady tohoto modulu je hodně omezená, a to hlavně kvůli tomu, že jsou od Motorola, která nemá v České republice v tuto chvíli žádného distributora, ale protože Lenovo koupilo právě celou značku Motorola, tak by se tady tohle mohlo v tomto roce změnit. Samozřejmě tyto hodinky stále jsou za hodně nedostupný a jsou taky celkem hodně drahý. V Americe se dají sehnat okolo 4000, u nás okolo 8000. Tuto chvíli prodává pouze obchod CZC, Alza by měla možná taky časem napízet, ale v tuto chvíli jediný obchod, kde seženete, je v tuto chvíli CZC. Každopádně, v tuto chvíli se teda podíváme do samotné krabičky. Krabička byla jenom nějakýma páskama uchycená, takže to jsem si samozřejmě oddělal, ale první otevření krabičky jsem si nechal samozřejmě až do videa. Takže se podíváme, co na nás vyskočí. Jinak na krabičce samozřejmě nějaký stručný manuál nebo stručný popis, o co vlastně jde. A tady už vidíme naše hodinky. Opravdu jsem se na ně těšil, v tuto chvíli vidíte, že mám taky samozřejmě na ruce nějaké hodinky. Já co se týče hodinek, jsem na to celkem jakože zaměřený, co se týče doplňků, a tady teda vidíte už samotné hodinky. Nevím, jestli teďka v tuto chvíli budou vyndat, bude to takhle vyndat celý nejspíš. Tak to takhle vyndáme nejspíš celé v tuto chvíli. Tak, takže tady jsou samotné hodinky, na ty se samozřejmě podíváme až za malou chvíli. Co dále máme samozřejmě tady v tomhle roztomilém kulatém obalu, je nabíječka. Samozřejmě nějaké manuály, které jsou tady dole, určitě ve spousta jazycích, protože kdo by si to nechtěl přečíst a přitom se naučit i cizí jazyk. Ale já bych se teďka rád podíval na samotnou nabíječku, která je taky velice zajímavá. Tak, tohle kabel, tak to zase tak moc nepotřebujeme. My bychom se chtěli podívat spíše právě na tu samotnou nabíječku. Jak říkám, pouze manuály a nabíječka a samotné hodinky tady jsou v té krabičce, takže krabičku v tuto chvíli můžeme takhle nějak odložit bokem, stejně jako ty manuály. Ale co se mi na téhle krabičce opravdu líbí, samozřejmě až poté, co rozbalíme tady z tohle plastového obalu, je to, že je bezdotyková. Je bezdotyková, stačí hodinky umístit do takovéhle malé vaničky a samostatně se začnou dobíjet. Je dokonce super, že jakékoliv bezdrátové nabíječce se dají tady tyhle hodinky přiložit a začnou se dobíjet. To znamená, že kdybyste teoreticky tady tuto nabíječku ztratili a měli doma nějakou jinou, třeba vím, že Lumie mají takové ty dotykové plochy, stejně jako třeba Samsungy a spoustu dalších mobilů, tak můžete nabíjet i na tom. Ale samozřejmě tohle je speciální vanička přímo na to. A poté, co si vyndáme teda samotné hodinky, na které se určitě všichni těšíte, tak uvidíte, že do nich krásně pasují a hned, když se začnou dobíjet, tak to vypadá moc hezky, protože to máte třeba na nočním stolku jako takový malý hodiny, protože když se na ně podíváme, tak je tam tímhle stylem položíme a vlastně i ten displej, co v tom je, tak se přetočí automaticky a máte z toho takový krásný hodiny. Takže asi tak. Každopádně hodinky nejsou o moc větší, než mám v tuto chvíli na ruce, což je samozřejmě super, protože jsem nechtěl úplně velký hodinky. Kulatý displej, jedny z mála hodinek, nebo spíše mála hodinek, co se týče Androidu, který kulatý displej mají. Udělám si v tuto chvíli tady tyhle dotykové plochy. Uvidíme, jestli jsou nabitý aspoň z části. Vypadá to, že jo, protože zavibrovali. A takhle teda samotné hodinky vypadají. Nevím, jestli budete chtít ukázat i přímo nějaký prostředí, jak říkám, nemáme v tuto chvíli ani spárovaný, takže to asi tak moc nebude. Jinak, co se týče displeje, je skoro kulatý, je to kvůli tomu, že Motorola se rozhodlo udělat radši takovej uší ten rám těch hodinek, což já teda sám preferuji, a udělat vlastně ten citlivý bod na ten jas a podobně tady dole, tím pádem nemáte úplně kulatý displej, ale přesto je dostatečně kulatý. A samozřejmě další důležité věci jsou právě tady teda dole a tím pádem nemáte úplně kulatý hodinky. Tak, v tuto chvíli si můžeme nastavit jazyk, všechno je krásně pohyblivý, má to vlastně
procesor 512 MB, což v dnešní době není zase tolik, ale na tady tyto hodinky to bohatě stačí. Rozlišení displeje 320x260, takže taky úplně dostačující na tak malinký displej. Po bocích máme tady mikrofon a tady jediné tlačítko mechanické, které slouží samozřejmě k tomu, abyste model když tak mohli zapínat a podobně, pokud to nebudete dělat pomocí pohybu. Vevnitř tady máme samozřejmě naměření tepu, což je jedna z mála funkcí jedna z mála dobrých funkcí tady těch hodinek. Potom jsou tam samozřejmě další funkce, jako je třeba krokoměr, potom třeba navigace taková menší a spousta dalších aplikací se dá stáhnout, protože přímo tady v těch hodinkách máte úložný prostor 4 GB, což je podle mě na takovouhle věc úplně dostačující. A samozřejmě další využití je to, že se nám tam budou moct zobrazovat různý ty upozornění, co se týče třeba Facebooku, zpráv a dalších e-mailů a dalších tady těchto věcí, co se vám samozřejmě ukáže i na mobilu. Takže v tuto chvíli už nebudu muset tak často vytahovat mobil a další rozhraní těchto hodinek si v tuto chvíli asi neukážeme, protože samozřejmě já na to sám musím i v tuto chvíli přijít, ale na první pocit, jak se na ně podívám, tak jsem teda udělal dobře, že jsem si je koupil, protože co se týče těch hodinek, tak nad těma jsem hodně dlouho přemýšlel, hodně dlouho vybíral a myslím si, že jsem vybral naprosto správně. Takže pokud máte nějaký dotaz, tak klidně na ně napište do komentářů, samozřejmě nějaký další složitosti a podobně naleznete v popisku videa, nebo když si samozřejmě trošičku zagooglíte. A já se nás budu těšit u nějakého dalšího, nejspíš už herního videa, tady tohle, jak říkám, byla taková menší vstuvka toho, co si takhle nějak kupuju. Je to teda hodně drahý dárek, ale říkal jsem si, že už jsem se na ně šetřil v podstatě nikdy od říjnu, od listopadu, když jsem si tak nějak začal dívat po něčem takovým. Poslední upozornění je to, že vlastně nebude to fungovat úplně na všech mobilech, musíte mít Bluetooth 4.0 a tohle teda pouze pro Android, není to pro iOS, pokud teda se nepletu a neudělali na to nějakou vychytávku, ale pokud vím, tak ne. Ale jak říkám, za mě tady tyhle hodinky dostávají palec nahoru, protože jsou krásně zpracovaný, jsou jedny z mála kulatých hodinek, co se týče toho Androidu, Android Wearu a to je tak všechno. Takže jo, mějte se krásně, uvidíme se u nějakého dalšího videa a do té doby, čau!